V roce 1986 zakoupením stroje SUM 1000 přišla do bývalého Československa progresivní metoda výměny železničního svršku. Stroj je konstruován na základě požadavků ČSD na kontinuální výměnu pražců, výměnu kolejí a nebo obojí současně. SUM 1000 má délku 67 metrů, hmotnost 180 tun a je pojížděn na 11 nápravách. Stroj obsluhuje 10 traťových strojníků a 2 elektromechanici. Souprava je přepravována na pracoviště a zpět lokomotivou. Řízena je vlakvedoucím, který se domlouvá s vedoucím strojníkem o posunu a řazení soupravy. Je zde nutné vybavení vysílačkami. K soupravě patří speciální vozy pro SUM 1000, které jsou řazeny takto. Lokomotiva a 2 prázdné vozy z proklady, dále maximálně 12 naložených vozů s pražci. Vlastní stroj se skládá ze 2 částí. Ze stroje sval, který tvoří pracovní mostnici, a z části ATV, což je hnací jednotka s motorem a agregáty. Za ním je řazen speciální vůz pro přepravu manipulátorů. K soupravě patří dílenský a skladništní vůz a vůz se svěrkami. Na začátku obnovy traťového svršku musí být vytěžen štěrk mezi okny pražců, aby bylo možno rozpojit koleje a zahloubit stroj. Souprava vedena vlakvedoucím dojede trhací částí na začátek obnovy. Po domluvě vlakvedoucího se strojníkem se předá ovládání brzdy celé soupravy z lokomotivy na stroj. Potom dojde k rozpojení koleje a osádka stroje připraví pracovní polohu stroje. Stroj sval se skládá ze 2 částí. O 4osý podvozek se opře silný hydraulický válec a přední část stroje podepře. 3osý podvozek se vysune do strany. Uprostřed se stroj zajistí proti bočnímu výkyvu. Vysunutím šroubovnice se obě části proti sobě vzepnou a vytvoří mostnici. Pod strojem vznikne prostor o délce 38 metrů, ve kterém se vyměňují pražce. Před vlastní prací je potřeba mít dopředu uvolněnou část upevňovadel. Při zahájení práce už povolování nestačí rychlosti stroje SUM.
Zbývající upevňovadla, která drží rozchod koleje, se demontují v prostoru stroje ATV. Nad tímto pracovištěm je umístěn motor, který pohání výkonná hydraulická čerpadla. Hydraulický olej přenáší veškerý pohyb a sílu. Po uvolnění se kolejnice rozevřou a opěrnými liženami se srazí pražce k sobě. Do vzniklého prostoru se zahloubí trhací háky a potom i planírovací ještěr. Na vytvořenou pláň se pokládají nové pražce. Vedení koleje po celé délce stroje je zajištěno hydraulicky ovládanými kleštinami. Kolej je zavedena zpět do nových pražců. Zadní část stroje už pojíždí po nové koleji. Na druhé straně stroje je zařízení, které kontroluje nivelitu nově vytvořené pláně. Osová vzdálenost kolejí nesmí být při práci stroje menší než 4 metry. V případě, že je menší, musí se udělat opatření pro jízdu po sousední koleji. Při práci v obloucích je nutné označit začátek přechodnice, převýšení a oblouku. Výkon stroje je maximálně 400 běžných metrů za hodinu. Rychlost kladení nových pražců je 10 až 16 kusů za minutu. Skutečný průměr se pohybuje okolo 220 až 250 běžných metrů za hodinu. Prakticky je možné pracovat se všemi známými druhy betonových i dřevěných pražců, ale maximální délka pražce je omezena průchodností strojem na délku 260 cm. SUM 1000 CS je řízen zabudovaným programem počítače IPC, který řídí celý průběh práce. Obsluha řídí rychlost práce a dává povel k trhání starých pražců.
Ostatní obsluhovaná pracoviště opravují, případně odstraňují nekvalitní přípravu práce a ostatní vzniklé závady. Součástí stroje, a to neopomenutelnou, jsou dva manipulátory, které zajišťují přísun a odsun pražců. Tyto stroje jsou jedním z limitujících faktorů výkonu. Manipulátory jsou poháněny samostatnými dieselmotory. Pohybují se po kolejové drážce na speciálních vozech rychlostí 18 až 20 km za hodinu. Na vozech jsou pražce uloženy v proložených vrstvách. Na jeden vůz se vejde 168 pražců. Pracoviště pokládky je také řízeno z centrálního počítače. Pracovník může korigovat rozdělení pražců a zároveň kontroluje a řídí směr. Na dalším pracovišti se kontroluje, případně opravuje uložení pražců. Z kabiny se řídí zavádění kolejí do nových pražců. Kolej je při této operaci značně namáhaná. Častěji se proto při výměně pražců pokládá i nová kolej. Je nutné počítat s uložením vytěženého štěrku, aby se nepodsypávaly nově položené pražce. Proto se musí v perónech na širé trati mezi sousední kolejí předem štěrk odebrat nebo vyhrnout drážku. To se týká také mostů, propustů a přejezdů. Na několika místech stroje jsou umístěna tlačítka na jeho zastavení. Plynulost pokládky může být přerušena řadou okolností. Běžně bývá příčinou prasklý, dlouhý nebo převrácený pražec. Je nutné též zajistit bezpečnostní hlídku a po sousední koleji omezit rychlost na 50 km za hodinu.
Za soupravou je tažen vůz se svěrkami, které se ukládají do podkladnic. Speciální stroj svěrky utahuje. Zahrnovací stroj pušl opět upraví vytěžený štěrk. Stroj SUM 1000 je jediným svého druhu v České republice. Byl využíván i na Slovensku, v Polsku a Maďarsku. Proti klasické výměně stroji UK a PK znamená tato metoda podstatné urychlení práce, umožňuje zkrácení výluky a méně narušuje ostatní provoz. Je výhodnější i ekonomicky. Tato metoda je perspektivní i do budoucna.